Letošní rok bude opravdu jeden z našich nejúspěšnějších. Tak jestli to říkáte každý rok. Každý rok. Nebluvím, jestli to čurat se bude. To celý dáme. To vyšlo. To je lakovaný, že jo? Je to lakovaný, kámo, což ho tě neviděl ještě teda. Nebo, je to přijde. Víš, jak já jsem se ho krásně nařezala pro Jirku. Tak si brdámo. Děkujeme! Šťávy! Kam jdete, šťávy? A odsvětá! Kam jdete, šťávy? Kam jdete, šťávy?